Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom New Lands. Jsme na úprku z naší osady. A snažíme se dostat na molo, které, jak doufám, tam je, protože jsem to, myslím, že vizuálně neskontroloval, což je teda fajn. Nemáme peníze, nebo moc peněz s sebou, což je škoda. Možná ještě cestou nějaký získáme. Já si říkám, že bych se mohl cestou ještě, že bych se mohl ještě tak jako zvědavě podívat zpět. Jo, někdo mi v komentech radil, myslím, že Maty, že černý kůň je ten měsíc, jak se šklebí, toho jsem si nikdy nevšiml. že černý kůň je lepší, no, černý kůň je rychlejší, ale zase má menší výdrž, teda, co jsem tak pochopil. Já mám radši větší výdrž. Ne? Prostě já zapomínám doplňovat tomu koni tu staminu. Takže mě vždycky tak nějak jakože ten kůň přestane fungovat. A tam ten je sice rychlej, ale prostě by mi chcípl v půlce úprku, což by nebylo dobrý. Naši střelci tady na věži přežili, zůstali. Jinak všechno je absolutně zdemolovaný. Co to je? Ono to možná bude z Halloweena. To je možná jako halloweenská ta... Jakože ty přežili? Pole! Oši, díky, já si to vezmu, díky, že pracujete takhle. A možná ještě z toho, ještě mám něco v bance, ne? Možná. Tak buď to je jakože Halloween, anebo to je jakože mi to tady převálcovali ty parchanti. A, hele, ty, já mám peněz. Pojďte verbovat, no... Ne, on to přepadne. Skoro to přepadlo. Pojďte to postavit. Já mám peněz ještě hodně. Tak. Pojďte to postavit, aby jsme se ubránili dalším útokům. Aby jsme dali šanci těm, co zdrhají. Ty už mi nic nedáš, co? Lučišníci. Tak. Já si od něj pak vezmu ještě prachy. Tady bychom mohli postavit tu věž. Lepší. Nezdrhli tady ještě nějací lidi. Tady museli ještě zdrhnout nějací lidi. Že jo. Tady portál, verbovat nebudeme, to je zbytečný, protože už by to stejně nikdo nedošel. Neslyšel jsem ten zvuk, který se vždycky ozve při vyslání té vlny z toho portálu tam. To jsem nezaslechl, takže by snad měl být klid. Snad by měl být klid. Uvidíme. Rytířovi chybí taky jeden lučišník. Tady chybí lučišníků. Nejsou lidi, no. Lučišníci jdou napravo. Tak, naberte. To je všechno? Víc lidí tady není? Hoši, běžte doleva. Tady už vás nikdo nechce. Farmáři pak by měli taky něco vyfarmařit ještě, ale máme dost peněz v bance, takže to je bez problému. Jen je škoda, že tam je ten omezený výběr, no, máme nastavený limity. My jsme se měli přihlásit na internet banking a zvednout si limity pro výběr z bankomatu. No, těch lučištíků je tady sakra málo. To neubránějí. A katapult není. Katapult můžeme postavit ještě. Ne, pojď sem. Katapult postavíme, tento zpomalí hodně. Tak. Stavaři jsou volní. Počkáme. Ještě počkáme na dvě věci, až se ty farmy tady dají dohromady. Kde jsou ty farmáři? Tady byli farmáři přece, nebo jeden tady byl minimálně, že jo?
tady do farmařej. Ty... Ale to by za chvilku mělo prasknout to políčko. Takhle to dávají už do těch košíků. 2 dny to trvá, ne? V pěstování. Taky pocit, že 2 dny. Vždycky tak zhruba byl. Tak co, hoši? Už? Už to bude. Už to bude. Už to bude. Už to bude. Ještě ne. Ach jo. Vy byste taky mohli jít někam lovit, ne? Tady flákáte se, nic neděláte. Lidi nejsou. Hele, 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 abych na to nezapomněl. Naval prachy. No, to z toho teda navalil. Dobře, katapult máme. Lučišníci tady nějací jsou. Nic moc teda. To jako každopádně to nevydrží. To jako v žádném případě to nevydrží. Už mi nic nedáš, co? No, tak jsem to... Musel jsem to zkusit. V žádném případě ta obrana nevydrží. A už... Ne, to je to, tamto pole. Tady. Šup, dofarmařili. Dofarmařili. Výborně. Tak, šup, navalte prachy. Naval prachy. Výborně. Díkec. No a my jedeme zpátky k tomu našemu konvoji, který si razí cestu na molo. I přijdu, všechno tam zničený, všichni mrtví. Loď potopená, protože tam byl ještě portál nějaký. A nebo démoni mají vlastní loď. A najednou se z toho stane Pixel Piracy. Kingdom Piracy. Tak, jedeme dál. Uvidíme, kde je loď. Asi moc daleko nebude. S tou svou rychlostí. Mohli bychom jim dát šanci bojovat. Oni podle mě, aspoň takhle dva. Jen tak pro srandu. Oni asi něco ulovili, ty naši. Myslím si, že mohli něco ulovit. Opatrně naženeme tu srnku tam. Srnku, toho jelena. Jej, budu prostě dokonce života říkat srnky. Kde jste? Haha, truhla, výborně. No tak, to je krásný. To máme víc štěstí než rozumu. No a oni mají taky peníze. Že by tady už bylo... Ne, tady je tábor, no to je mi teda opravdu platnej. Je mi opravdu platnej. Tady máme tohle a tady se nachází... Molo, fuj. Dobře. No, to je asi halloweenský patch, protože ten měsíc má takový šklep na sobě. Tak. Jo, dobrý, tak myslím si, že tady to můžeme tak nechat a vrátíme se k tomu zase, až naše loď dopluje, až ji dotlačej, až tu loď dotlačej k molu. Už to asi moc dlouho trvat nebude, ale nebudeme. 20, 30, 30, 30? Cože? Až takhle jo? Okay. Jak to, že jsem nedostal žádný achievement? Za 30. No nic. Tak za chvilku jsme zpět. A jako vždy tady dochází k obrovskému jelenímu masakru. To je hrozný. A mimochodem dostal jsem achievement 30, ale až začal 31. den. A... Počkej, proč jste mi to dali ty peníze, teď mi to všechno padá, tak. Ne, ještě vezmi ten zlaťák, vzal to, super. 31, ty kráso. Continue, jdeme. Tak. Tady jsme nezískali žádný, to jsou ty bonusy, že jo, o kterém někdo mluvil v těch komentech.
jak jsou tam ty místa prázdný, tak můžete získávat zřejmě nějaký jakože bonusy. A tady jsme nejspíš získali to, že můžeme verbovat koně. Ne, vypadá to tak. Tady, že můžeme upgradeovat střelce. A tady, že můžeme upgradeovat rytíře? OK, nevadí, jedeme sem a to bude zase zajímavý. A to bude dost možná náš poslední asi. Dost možná náš poslední ostrov, protože to nevím, jestli teda zvládnu. Hlavně nevím zase, kam jedu. Jedu správně? Prosím, já ti jedu správně. Vypadá to, že jedu... jedu správně. Já jsem dobrý. Tak. Verbujeme. Jdeme verbovat. Jdem kácet. Je podzim. Co to znamená? Tady je strašně moc... Tady je les, tady není nic. Tady je les, tady je obrovský hvost. Portál, super. Takže vpravo není nic. OK, tak to jsme pěkně... Víte, co bude sranda? Že vpravo ani vlevo nebude nic, žádný tábor. A... my tak budeme muset dobít první tábor s tím, teda první portál s tím, co máme, a ubránit se s tím, co máme. To bude sranda. Hoši, vy jste z té lodi nějaký úplně zamotaný, protože se nedokážeš trefit ani na dva metry, tyjo, do toho, do králíka. Tak, kácejte, tady je to hrozný, tady jsou samý lesy. Podzim, bude zima, nebudou lovná pole. Loď je tady. Loď je poprvý vlevo. Myslím. Co? Ne, ať to není tak, jak říkám. Jeden, aspoň jeden tábor. Aspoň jeden. A jsou koně. Tady nejsou žádný tábory. Tady bude hnedka zase portál, ne? Tábor, fuj. Akorát vy to nedojdete, hoši, asi. Počkej, když jsem ho nechal nažrát, on se nenažral úplně, no to je bomba. Takže jeden tábor vlevo, daleko. Jeden daleký tábor vlevo, to je super, a jinak všude samý lesy. Já jsem se nepodíval ale na jednu zásadní věc, a to kde jsou farmy ještě. Musíme se podívat. Tady je farma, to je k ničemu. Jsou tady farmy. Tady je jedna farma, to je daleko furt. Tady je farma, to je daleko. Tady by to chtělo farmu někde. A žádná farma není. Tak, my se teďka musíme ubránit. Mám nějaký pocit, že bude takový nějaký lehký útok, ne? Asi. Zřejmě. Tady je farma. Tady... útok. Útok. Už jdou. Už běžej. Už ty parchanti jdou. No, musíme asi prozkoumat, kde bude molo teďka. Jestli vpravo nebo vlevo. Ta loď je vlevo, takže to značí, že vlevo. Ale prej tomu tak nemusí být vždycky. Tak útočte! Na co čekáte? Teď už je den, já zase nebudu moc nic dělat, když je den. Protože jste furt... Stáhli se aspoň? Nebo tady furt strašej? Dobrý, stáhli se. Tak, jdeme kácet. Jedna věc. A
Druhá věc je, jdeme postavit, ještě upgradeovat tenhle ten tábor. Super. Super, super, super. Ty to došli, to je paráda. Nebo aspoň jeden to došel. Ten druhý to nedošel. Ten druhý to nezlát, zřejmě. Kde ten druhý? Kam se ztratil? Lidi ho unesli. Musíme ho zachránit. Musíme vyslat výpravu, která ho zachrání ze spáru démonů. Nebo ho odnesli portálem asi. Tady jsou další, ještě jsou tady další dva, OK. Jdem si to, tak, jdeme se podívat dál, hlavně. Hlavně dál, co se tady nachází. Truhla, paráda. Paráda, paráda, paráda. To je finanční boost, který potřebujeme. To jsou teda rytíři? Za 8 zlaťáků. To je bonus rytířům. Ten portál vlevo je brutálně daleko. To je svatyně střelcům. Démon. Takže se zase nezjistíme, co se nachází úplně vlevo. To je strašně daleko. To je neskutečně daleko. To není možný. Hrozně daleko. To není dobrý. Hele, tebe verbovat... Ale jo, pojď. Snad nás nedoženou. Evidentně šli nějak pomalu. Moc se nesnažili. Tak by to mělo být v klidu. No, my asi zničíme ten portál vpravo prvé, ne? Možná bychom ho mohli zničit co nejrychleji. Máme na to kapacity teďka. No, prvé asi upgradeujeme Víte, co my jsme nenašli? Tu stavbu, která nám to upgradeuje na šutr. To je blbé. To budeme muset najít, protože jestli se chceme ubránit pak krvavým měsíci. Tak to musíme najít. Střelce ještě potřebujeme. Tak, jdeme se podívat doprava. Zkusíme se podívat za ten portál. Co tady je? Věž, samá věž. Podíváme se za portál. Tady to je. Super, mám peníze. Doufám, že mám... Dva zlaťáky zůstaly. Super. Co se tady nachází dále? Dále je to tady krásný. Taková planinka tady hezká. No. Truhla by tady mohla být. Druhý portál, OK. Jdeme zpátky. Nebo to prozkoumáme dál? Ne, to bychom to nestěli zase zpátky, asi si myslím.
Ale ta levá strana je tak... To je tak daleko. To je tak daleko všechno. V té levý... Na té levý straně. To nevím, jak to uděláme. Hlavně, kdy a jak zjistíme, co se tam nachází. Zkusíme ho nahnat. Palte! Neschopnej. Ani do něho se... Je marný. Šup, všichni peníze, všichni navalte prachy. Musíme upgradeovat. No, ježišmarja, to by to taky trvá. A máme bankéře, výborně. A můžeme upgradeovat. Bomba! Oši, stavte. Dělejte, pohněte za delí. Tohle není cvičnej poplach. Ještě jedno stavaře? Kolik máme stavařů? 3, že jo? 4. 4 bychom měli mít. 2 a 2, myslím, že tady jsou. 4. No, 3 se třema jsme přijeli a 2. 2. Jedno jsme postavili. Tak. Lučišníka. Hoši, vraťte se. Díky. A příští kolo, no, uvidíme, kdy bude krvavý měsíc. On bude asi příští. Teď ne, protože kolik je? 3, 4, 5, krvavý měsíc. Po krvavém měsíci bychom mohli vyslat útok na portál. Jo. No jo, má cenu ale vyslat útok na portál vpravo. Jestliže se tam... Už běžej. Už nejsou... Vrať se! Jak to, že se netrefil? A další. Pal! No, konečně headshot. Nice. Ale už se mu nějak nechce. Druhý headshot. Super. Tak, to bylo asi všechno. No, a to je všechno i pro tento díl, takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Eric Kingdom New Lands. My jsme na novém ostrově a uvidíme, jak to dopadne. Moc tomu nevěřím. Tak ještě jednou díky a čau.